Je to teda předposlední zasedání v tomto složení. Konstatuji, že jednání bylo řádně svoláno a vyhlášeno a že je přítomno 7 členů zastupitelstva a zastupitelstvo obce je tedy usnášení schopné. Dovolte, abych vás také informovala o tom, že byl nebo že je pořizován audiovizuální záznam jednání. Seznámím vás nyní s programem. První bod programu je zahájení, druhý bod kontrola plnění usnesení, dalším bodem je další fáze zasíťování optickým kabelem, pak je spádovost, jsem to pomenovala myšleno tím spádovost 2. stupně základní školy. Dalším bodem je pronájem fotbalového hřiště, 6. bodem je způsob zimní údržby krajských komunikací, 7. bodem je více a méně práce na hasičárně a s tím teda související podpis dodatku. 8. bodem je zpoplatnění rezervací na beach volejbalovém hřišti a 9. zpoplatnění parkoviště na Melířích. V 10. budeme řešit uložení volných financí termínované vklady, 11. rozpočtové opatření číslo 5, 6 a 7/2026 a 12. je různé. To je tedy program. Dále bych navrhla ověřovatele zápisu z dnešního jednání Martina Sýkoru a Míru Šipolu. A jako zapisovatele Janu Kadlecovou. Je k tomu nějaký dotaz? Tak jestli můžeme hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Dále bych se chtěla zeptat, jestli měl někdo připomínky k zápisu z minulého zasedání. Vstoupíme tedy ke kontrole plnění usnesení z minulého zastupitelstva. Takže schválili jsme dofinancování platů pedagogů v rozsahu 5 vyučovacích hodin týdně od září po celý školní rok, takže to bylo zohledněno v rozpočtu. Dále jsme schvalovali závěrečný účet na rok 2025 a účetní závěrku na rok 2025. Tam už jsme se teda přihlásili ke kontrole, takže v září už bude vlastně to účetnictví zkontrolováno kompletně za rok 2025. Dále jsme schválili počet členů zastupitelstva pro další volební období, že zůstává na počtu 9 a termíny zastupitelstva na dnešek a 14.9. Dále jsme řešili podmínky pohřbívání na hřbitově na Melířích a shodli jsme se, že nájemní smlouvu na hrobová místa mohou získat od této chvíle osoby, které mají trvalý pobyt na Rádle nebo kteří jsou vlastníky nemovitostí a nebo jejich rodinní příslušníci. Tak, pak jsme schválili nabídku společnosti Jatos na výměnu plynových kotlů v budově kulturního domu. Tam už teda došlo k odstranění stávajících kotlů, tak musíme doufat, že budeme mít kotle nové sezóny. Dále teda jsme schválili více práce na řešení toho střešního úžlabí na hasičárně v částce 54 000 z DPH. Nicméně to se ještě změnilo směrem dolů, jak jsem avizovala, takže vás v tom bodě dalším budu informovat o těch částkách. A schválili jsme proplacení materiálu na opravu dřevěných schodů u Valerovy kapličky na částku 5 000 Radovskému okreslovacímu spolku. Takže to je, co se týká usnesení z minulého zastupitelstva. Chce k tomu někdo se zeptat nebo má nějaké námitky? Děkuji. Tak, dalším bodem je další fáze zasíťování optickým kabelem. Všichni víte, že tady proběhla první fáze toho zasíťování, kdy CETIN využil vlastně stávající sloupy, kde měl navedenou vlastně tu metaliku. Nyní by chtěli postoupit o kus dál
a v podstatě zasíťovat velkou část toho rádla. Z vlastních zdrojů navrhují vystavit 100 nových sloupů. Jednalo by se teda vlastně o vedení jako vzduchem. Vedení nějaké podzemní absolutně jako nepřipadá ekonomicky v úvahu, takže tohle je v podstatě jediná varianta. Ten projekt zatím oni si nechali schválit jako v CETINu, prošlo to nějakým finančním kolečkem a vlastně to dostalo to zelenou. Nicméně pro nás to tedy znamená v podstatě, jak jsem říkala, 100 nových sloupů, které teda bude financovat CETIN a které v podstatě budou stát většinou na pozemcích obce. Máme tam nějaké výjimky, kdy jednáme se soukromými majiteli, jestli nám dají souhlas, nebo respektive tomu CETINu nebo ne. Je to na jednu stranu samozřejmě fajn, že v podstatě tohleto, i co se týče financování, jde za CETINem a umožní to velké části obce se připojit. Na druhou stranu to znamená prostě natažení nebo vystavení dalších 100 sloupů a natažení těch kabelů. Takže po nás teďka oni potřebují v podstatě, aby vzniklo, aby bylo schváleno nějaké územní rozhodnutí, tak potřebují naše vyjádření k tomu, jestli souhlasíme s tou výstavbou těch nových sloupů. Poslala jsem vám nějaký předběžný návrh, kde by ty sloupy zhruba měly stát a kudy vlastně by tahaly to vedení, nicméně není to projekt, je to zatím jen takový návrh a v podstatě až ve chvíli, kdy s tím budeme souhlasit, tak oni by se pustili do přípravy nějakého projektu. Je to zatím jenom jakoby hrubý odhad, my budeme muset s nimi vlastně spolupracovat a každý ten sloup dořešit přesně, kde se umístí, aby to místo bylo vhodné, aby nezasahovalo do dalších infrastruktur a tak dále. Takže to je zatím jenom to, co potřebují od nás. Zajímavou informací je třeba to, že máme místa, kde v podstatě nemáme veřejné osvětlení, nemáme tam sloupy, ať se jedná o silnici třeba u Kučerů nebo vzadu vlastně od školy do Sadbury, tou zadní cestou, tak tam, pokud oni by postavili na vlastní náklady sloupy, tak je můžeme využít v podstatě i třeba na to veřejné osvětlení. Takže i tahle věc se dá jako do toho rozhodnutí nějak implementovat. Takže já bych teďka od vás chtěla nebo potřebovala vlastně vědět, jaké je vaše stanovisko k tomu, že dojde k výstavbě těch 100 nových sloupů a že souhlasíme s tím projektem, že ten CETIN vlastně rozvede ten optický kabel po těch sloupech. Máte k tomu nějaké dotazy nebo váš pohled na věc? Dobře, takže... Máte nějakou představu, kde by ty sloupy jako byly rozmístěný? V jakých částech? Máme, já jsem to jako vytištěný to mám, ale vzhledem tomu, že já to musím mít všechno vytištěný, takže některé věci, když se tisknou, tak nedávají úplně smysl. Nicméně tadyhle zrovna na tom Turecku mají asi tři nový sloupy. Můžu vám to tady ukázat. Asi to... Ale je to opravdu jako hrubý odhad, protože budu muset přesně jako udělat. Takže se podíváte, je to tady ty červený puntíky jsou vlastně nový sloupy, který tohle je takhle. Je to součástí, ano, ten průzkum byl součástí toho, jestli vůbec ty lidi jako mají zájem a měl podpořit vlastně to stanovisko. Ozval se mám asi 120 domů, jo? To znamená opravdu jako velká část lidí. Právě, že ty sloupy mezi ně vyčlenit, tak se ptám, jestli máte nějakou představu, kde ty sloupy by měly stát. Takhle, tohle je takový hrubý jako nástřel. Ty sloupy budou stát, kromě těch pozemků, který jsem jmenovala, to znamená Tovarovy, Kučerovy a tak dále, budou stát na obecním pozemku někde u silnici. Ten sloup pak vypadá jako klasický sloup. Nebude
bude to betonový, takový ten, to jsou čezový, ale případně některý v podstatě naše by museli trošku ještě jakoby navýšit, třeba o metr, aby to tam jako přeskočilo to, co potřebuje, protože prostě musí se vejít tak, aby jim to vyšlo prostě od lampy k lampě. No, takže je to v podstatě, ten projekt nevzniknul, je to z naší strany teprve vlastně to, jestli máme zájem o to, aby vlastně ten projekt tady udělali. Jo, je to, jenom ty sloupy jsou asi za 5 milionů, když se to vezme, nepočítám vůbec, kolik je to vedení, takže je to jako velká investice a oni chtějí mít jistotu, že budeme souhlasit s tím a že jim dáme to břemeno na ty naše komunikace, aby to tam mohli postavit. Jo, bohužel jakoby bez toho to nejde. Jiná varianta neexistuje, takže se musíme rozhodnout, jestli nás to jako esteticky, jako ta estetická nevýhoda, jestli převažuje tu výhodu v tom, že lidi mají přístup k vysokorychlostnímu internetu. Můžeme časový harmonogram, jak se to plánuje, teď je nějaká fáze dotazů, přípravy, potom projekt a za rok, za dva výstavba, nebo nevíte, jak se to plánuje zhruba? Úplně jsme, nevím, teďka oni v tuhle chvíli, když to odsouhlasíme, tak začnou vlastně připravovat ten projekt. Jo, což víme, jak to trvá, znamená, že určitě nemůžeme počítat, že na podzim se do toho připojíme, ale oni jsou v té fázi, že vlastně to mají schválený a můžou jít do toho projektu. Jo, já nevím, nedokážu říct, jestli to do roka třeba stihnou postavit. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Tak jestli budeme hlasovat. Můžu se zeptat? Ano. Jestli to chápu dobře, vy jste říkala, že to je projekt Cetinu, takže oni si vykupovali trasu a pak jste oslovovali napřímo ty lidi, kterých se to týká po té trase asi pozemků. Jenom ty, které jsou problémové, kde by to bylo na soukromém pozemku. Ne, takhle to není. To byly dvě věci. Kdy my jsme oslovovali majitele soukromých pozemků, jestli souhlasí s tím, že na jejich soukromém pozemku bude stát sloup, to je jedna věc. A druhá věc, že probíhalo šetření, jestli je mezi rádaláky zájem vůbec o to připojení, abychom měli podklad k tomu, že oni ve chvíli, kdy udělají prostě obrovskou investici, tak jestli ty lidi se k tomu připojí nebo ne. Takže to byly dvě věci jako nezávislé na sobě. Plánuje se něco takového na Milíři? Milíře zatím jako nevycházejí ani ze strany proseče, ani ze strany naší, jako to. Musíme počkat asi na třetí fázi. No. Takže to bude končit někde u Saberka? Bude to končit, ještě si myslím, že tam někde leží. Protože tam těch sloupů je poměrně dost a vede to vlastně až nahoru k nám. Takže... Oni to jsou čezácké sloupy. Oni nemůžou jít po čezáckých sloupech. No, takže to bohužel jako tohleto nelze využít. Oni si musí vlastně buď využít ty sloupy jako naše, které jsou jejich, anebo postavit nový. Podle té mapy to vypadá, že to končí úroveň Sudbury a vlastně naproti asi ještě ty dva baráky nahoru ještě, že jo, tady, no, tak. Prosím vás, kdy to bylo vystavené mezi ty lidi, že se třeba mohli přihlásit nebo zajímalo o té informace? Ještě jednou. Kdy to bylo vystavené, že se ty lidi mohli přihlásit třeba? Přihlásit. Nebo zjistit informace? Vy jste říkala, že to je estetický. Teďka nerozumím, k čemu se přihlásit. No. Jako, kdy probíhala Cetin vytipoval trasu a pak jste napřímo oslovovali lidi, jste říkala. Oslovili jsme lidi, ty, kteří jsou na té trase, jestli mají zájem se připojit. Ano. A co to obnáší vůbec jakoby z kraje toho pozemku, to si pak musí za na vlastní náklady asi ten dotyčnej, ať prokopat nebo připojit. Ne, oni to udělají, oni zadarmo. To v tuhle chvíli... Z těch sloupů vás napojí do toho baráku? Jo, v tuhle chvíli... Na fasádu někam? Na fasádu někam prostě udělají připojení? No tak jak to probíhalo tady, což si předpokládám v té první fázi, že to bude probíhat stejně, tak oni v podstatě prošli až do toho baráku. Jo, to znamená, že se domlouvali následně, to jsme ale trošku už někde jinde. Oni potom už budou komunikovat s každým, který se přihlásí,
že chce podepsat tu smlouvu, tak s ním budou osobně komunikovat, jakým způsobem do toho baráku to chce jako navíst. Jo? Nám třeba provrtali prostě fasádu pod střechou se souhlasem jako majitele. Když někdo řekne, že to chce prostrčit oknem, tak mu to prostrčí oknem. A když si vykope chráničku, tak bude do chráničky. Jasně. Ale nebudou to dělat, že jo? Jo, chápu, to už je Jo, asi oni natáčí. více práce, jako to může připravit každý sám. Ale co se týkalo teda pro vytrání ty zdi, tak to udělali kompletně vlastně, natáhli až pod svůj. Tak jo. Takže jestli teda se můžeme vrátit k hlasování, takže návrh usnesení. Zastupitelstva obce Rádlo vyslovuje souhlas s navrženým rozsahem výstavby optické komunikační sítě, včetně umístění cca 100 kusů nových podpěrných sloupů dle příloženého návrhu, jako podklad pro další přípravu projektu a navazující povolovací řízení. A konstatuje, že obec s navrženým rozsahem výstavby počítá a podporuje realizaci projektu s cílem zlepšení dostupnosti vysokorychlostních elektronických komunikací pro obyvatele obce. Takže kdo je pro? Děkuji. Dalším bodem je tedy spádovost 2. stupně. Minule jsme se o tom tady bavili, že v podstatě je to teďka nově opět po nějakých letech naší povinností mít spádovou obec, spádovou školu, přesně řečeno spádovou školu, nikoliv jen obec. A tuto spádovost nám v podstatě nabídli v Jablonci na Kokoníně a nabídl nám to i ten Rychnov. Takže jsme udělali průzkum mezi rodiči dětí, kteří v dalších letech by na ten 2. stupeň nastupovali. A odpověď jsme dostali od 26 respondentů a s tímto výsledkem 16 respondentů preferuje základní školu v Jablonci, 4 preferují soukromou svobodnou školu v Jablonci, 4 preferují Rychnov, 1 respondent uvedl Liberec a 1 uvedl, že to pro něj není rozhodující to místo. Takže v podstatě velká většina teda preferuje ten Jablonec. My jsme se bavili o té částce, kterou Jablonec vlastně vyžadoval za žáka, která se teda podařila snížit na základě našeho nesouhlasu na částku 3 000, s kterou teda přišel teďka nový Jablonec, protože my jsme to minule neschválili, tak oni to celé vlastně pozastavili a čekají na naše vyjádření, aby teda všechny ostatní obce měly tu samou smlouvu, takže pokud se nám to podaří snížit, tak jsme to snížili všem, což je teda fajn, ale pro nás to nic neznamená. My jsme minule mluvili ještě o možnosti to zkusit snížit na 2 500 za žáka. Já jsem to paní, která to má na starosti, se mi to říkala, že je možný, že to zastupitelstvo ještě rozhodne takhle a že budeme jako požadovat ještě nějaké snížení, takže s tím nějak tak počítá, teď jí to trošku zkomplikovalo život, ale v podstatě bychom mohli udělat takové usnesení, které v podstatě navrhuje snížení částky na 2 500 za žáka. Uvidíme, jestli to projde. Původně bylo 5. A když jsme dohledávali, ono to v podstatě je to taková částka, s kterou jsme nepočítali, která nás třeba trošku může jako mrzet, ale v okolí ty obce to zneužívají ještě víc tu situaci a kolikrát platí ještě jako výrazně víc, že platí třeba 7 nebo 10 000 žáka. Takže je to prostě ty obce, které mají ty 2. stupně nebo mají tu kapacitu, tak toho bohužel takhle jako využili a zlepšují si ten svůj rozpočet o tu spádovost. Takže to musíme teda vidět, že nějakým způsobem to musíme vyřešit. Takže vzhledem tomu, že většina lidí preferuje tu školu v Jablonci, tak já bych navrhla v podstatě schválit uzavření té smlouvy s městem Jablonec a s tím, že vlastně požadujeme částku 2 500 za žáka.
případě, když to neprojde, tak holce budeme muset se s těma třeba. A to už bychom byli zvolit zastupitelstva, ne? To asi bychom dneska... Já přemýšlím, jak to jako schválit, aby jsme to nemuseli po třetí řešit, protože oni na to čekají taky, že jo. Takže když si teď... že bychom se bavili o 2,5 do 3 tisíc, tam umožní manévr, když se to podaří vyjednat dobře, když ne, tak Jo, že ano, já jsem si právě říkala, jakým způsobem to jako schválit, oni si pochopitelně se na naše usnesení dívají, takže oni vědí, co my si schválíme, jo. Případně, nevím, jestli to napsat jenom do zápisu, s tím, že navrhujeme nebo že schválujeme tohle a v zápisu si napsat, že existuje možnost, ale to si myslím, že úplně není asi vhodný, jo, takže že musí být jako jasná. Takže... Abych to taky zkusila, no, v nejhorším případě se stane to, že řekne, že to nejde, uděláme si nějaký mimořádný jednání, kdy za 5 minut se schválíme teda částku 3 000 za to řešení. Můžu se jen zeptat, když tady ta 500 na žáka, jak se to podaří za ten celý rok, jako kolik tam máme těch, nevím, jestli jste to připomněl, kolik těch žáků je, nebo jaké části to vlastně je, když se na No, to jsme měli minulém, tady určitě nemám. Já mám pocit, že to bylo minulé 250 000. Ano, bylo to kolem 250 až 300 000, bylo ten původní částka, takže to je tak. No. Je to ročně, je to škoda to jako třeba nezkusit, jo, že to není jako moc, jo, je to spíš takový možná. Ale postavili nás před toho věc, je to tak, že já osobně mě jako překvapilo, že některý zastupitelé se k tomu přihlásili, nebo města se k tomu přihlásili, nebo obce, tak jak to bylo, že se nesnažili trošku jako bojovat, protože jako my v tom školství máme taky obrovský náklady, který nám nikdo jako nezaplatí. Ta varianta, jsme se bavili, že bychom tam dali ten rytm čistě jako formálně, s tím, že to je otevřený si, že si to rodiče můžu nahlásit tam chtějí. Teďka jo, no. Teď jako jo, ale může pak nastat rok, že nebudeme mít tu smlouvu a může nastat rok, že oni nám řeknou, hele, my teď nemáme, my vám teďka tu smlouvu nenabídneme. Jo, my jsme snížili třeba počet tříd, to znamená, že my máme kapacitu akorát na ten jablonec, máme ji nastavenou tak na ty žáky, který máme zasmluvněný a prostě jste se nevešli. Jo, je to jenom o téhle jistotě nebo nejistotě, že prostě bychom šli do toho rizika, že se stane, že ta kapacita nebude a my to nebudeme mít zasmluvněný a tudíž prostě ty žáci se tam nedostanou. A tady ta smlouva, tak to je nějaký datum, první, jak to je třeba na 5 let, nebo? Ne, ta je na dobu neurčitou. No. Když se rozmyslí, asi že nám potřebuje smlouvu třeba 5 let. Ano, a myslím, že to jako je trošku, nevím, tohle bych se jako neobávala, že bych řekl, hele, tak my snižujeme kapacitu a už nevím, dělal samozřejmě člověk. No, jo, jako není třeba úplně právně 100%, ale nemá nikdo. Mám tam pořád to nová způsobová půl a když to dopadne, tak to 3 nebo 1. Můžeme to takhle schválit. V podstatě teď s tím, že schválujeme částku 2,5 tisíce a když to nevyjde, tak se sejdeme ještě jednou a zamyslíme se znovu, teda, jestli nám ty peníze takhle jako za to stojí. Takže já bych teda navrhla, zastupitelstvo obce schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy se statutárním místem Jablonec nad Nisou a s částkou 2,5 tisíce korun na žáka a rok. Tak, kdo je pro? Kdo je proti? Pronájem fotbalového hřiště. Dostali jsme žádost spolku TJ Sokol Pokonín na dlouhodobý pronájem fotbalového hřiště a souvisejícího zázemí. Žádost podal předseda spolku, který v posledních letech zároveň působí jako trenér dětí v TJ Sokol Rádlo.
Záměr pronájmu byl zveřejněn na úřední desce, v souladu teda se zákonem, a ve stanovené lhůtě se nepřihlásil žádný další zájemce. A bylo projednáno s Sokol Kokonín, jestli by souhlasili v podstatě se stejnými podmínkami nájemní smlouvy, které odpovídaly podmínkám, které měl v loňské roce spolek FK Chovos, s čímž tedy souhlasí. To znamená, tam měli, co se týče financí, za každé odehrané utkání 1500 korun a za každý trénink 1000 korun. Znamenalo to v podstatě několik utkání ročně a tréninky, já myslím, že měli 1 nebo 2krát do roka, asi v podobném gardu. Týdně v podobném gardu by to bylo využíváno tady s kolem Kokonín. Chci jen říct ještě, že jsme chtěli najít nějakého, nebo takhle, v minulých letech s FK Kokonín byly trošku problémy, takže jsme se snažili najít nějakého partnera, s kterým se bude spolupracovat líp. A co se týče toho Kokonínu, tak vlastně pan Meixner, který je předseda toho klubu, tak zároveň vlastně tady trénuje naše děti. Takže je to člověk, s kterým už jako spolupracujeme a který je zvyklý na to nějak jako fungovat v té obci. Takže za mě, já bych určitě neměla problém to pronajmout a jestli nemáte nějaké další dotazy k tomu. To se týká dospělých, jo? Ty děti budou fungovat podobně. Nějakou soutěž, Kokonín. Oni budou pohlesní. A nehráli to? Na Malý Skále. Vím, že tam už mají ještě, na Malý Skále hraje ještě jako Malá Skála a mají trošku problém se pak jako někdy poskládat na ty zápasy. Kovo se spojili se Smržovkou, ne, s ničím jiným. Lučanama. Nebo s Lučanama. Spojili se s nějaké hrajou někde. No vlastně jo. Na Kročinku jsou. Neví si hrát předtím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli platí, že nadále v pátky budou moct využívat hřiště. Pátky určitě. S tím oni počítají, tak on ten Fanda to zná, jak to je, takže pátky vědí, že jsou jako vaše. A vzhledem k tomu, že ten Fanda jako už v podstatě tady fungoval, tak ví o tom, že existuje kalendář, který musí jako dodržovat. A my jsme totiž byli hrozně neradí, kdybychom se tam pak pátky s někým zase museli dohodovat. Ne, ty pátky o pátkách ví. Když tady byl pan Halama, tak dětem tam maloval latexovou barvu, čáry a děti měly zničený boty a nemohli jsme tam ani trénovat. To bylo takový nepříjemné. To bylo. No, tak věříme, že s tím Fandou Meixnerovým, že to bude jako jednodušší spolupráce. A o těch pátkách to je informované, které pátky. A obecní akce samozřejmě, to je i v té smlouvě jako uvedeno, že vlastně i v tom záměru, že ten nájemce musí akceptovat to, že to hřiště je užíváno dalšími subjekty a musí se jako v podstatě nějakým způsobem domluvit na tom užívání na těch termínech. Takže já bych dodržela ten kalendář, co máme a prostě všechno to tam nasypat a to. Oni taky nějakým způsobem jsou schopní to, když to mají odhlasovaný, tak to nějak upravit, když potřebují. Děkuji. Dobře, takže já bych návrh usnesení tedy zní: Zastupitelstvo obce Rádlo schvaluje uzavření smlouvy se spolkem TJ Sokol Kokonín, Ičoš 1638937, Dalšická 50 Kokonín, na pronájem fotbalového hřiště a souvisejícího zázemí na období od 1.8.2026, což už teda dalo, já to spíš do 30.6.2027. Je to teda na tu jednu herní sezónu. S touto výší nájemné 1500 korun za každé odehrané fotbalové utkání, 1000 korun za každý trénink. Pověřuje starostku podpisem této smlouvy. Kdo je pro? Děkuji. Způsob zimní údržby krajských komunikací.
jsme už o tom hovořili na zastupitelstvu, je to asi tak půl roku zpátky, o tom, že v podstatě ty zemi v poslední době generují takový ty dny, kdy je ta ledovka taková, že na ní nedrží vlastně ten posyp, který tady běžně teda krajské komunikace sypou a stává se nesjízdná. Tohle jsme řešili s těmi krajskými komunikacemi, snažili jsme se posunout trošku dopředu i v tom jejich spisu, což teda úplně se nepovedlo. Prostě jsme v nějakým stejným gardu jako důl a podobně. Prostě s tím se nedá nic dělat. Ale nicméně máme v podstatě možnost teďka rozhodnout, jestli budeme pokračovat v tom posypu, který byl, což je ten posyp tou drtí. Prosím. Drtí sypou, ne? Inertní posyp. A nebo jestli přejít na ten posyp chemický, na tu sůl. Tam to má teda svá specifika. V našem případě, v naší obce, jedno poměrně velké specifikum, které bychom museli řešit na vlastní pěst. A to je, že v úseku kolem chráněnky ta sůl prostě sypat nelze. To znamená, že pokud by jsme se rozhodli pro tu sůl, tak oni by 100 metrů před chráněnkou to sypání vypli a 100 metrů za chráněnkou by to zase zapli. A tu část zatáčku v té chráněnce bychom si museli tak jako si řešíme ty obecní komunikace, tak bychom si je museli prostě posypat tím drtí nebo pískem nebo něčím takovým. Což je jedna poměrně jako důležitá věc, kterou je třeba se nad tím zamyslet, protože to samozřejmě je další práce pro nás. Na druhou stranu, když je ledovka, tak ta drť na tom jako nedrží úplně a je to prostě, generuje to jako některé dny, kdy se prakticky nedá vyjet. Další věcí, kterou je teda potřeba vzít v potaz, tak je nějaká jako možnost toho, že někteří lidé budou mít jako strach o to v podstatě, že jim ta sůl nějakým způsobem kontaminuje třeba studně nebo něco takového. Takže z toho důvodu já jsem vlastně, protože pan Nepoř, který to má na starosti, tak je bohužel teďka na dovolený, tak já jsem ho aspoň požádala, jestli by se mi vyjádřil k nějakým věcem k tomu a třeba co se týče, já jsem vám to posílala, třeba co se týče té soli, tam v podstatě poslal i nějakou studii s tím, že ano, ta sůl může i nějakým způsobem vlastně se dostat do těch studií v případě, že by byly blízko, byly by málo hluboké a podobně, ale že není vlastně zdravotně závadná. Takže říkal, že pokud někdo má strach o tu sůl, tak by měl mít strach o to, že ty oleje, nafta a tak dále, co prostě na té komunikaci je, takže tu vodu zhorší, nikoliv jako ta sůl. Jo? Že teoreticky může mít vliv třeba na tu chuť té vody nějakým způsobem, ale rozhodně nemá jako vliv zdravotní a že vlastně byly v té zprávě, kterou nám poslal, tak tam byly i rozbory z nějakých studní a ať to jako třeba obsahovalo nějaké zvětšené množství té soli, tak všechno to bylo daleko pod jako normami hygienickými na pitnou vodu a nevykazovalo to žádné nebezpečí. Ale může se stát, že ty lidi to tak jako budou vnímat, že to nebezpečí tady je. Takže to je další věc, která v tom nepomůže v tom rozhodnutí dát. Já teda prostě můžu být vlastní zkušenosti k tomu, že to chemické pluhování, to solí nebo sypání, to má zase důsledek toho, na druhé straně, že když začne hodně sněžit, tak jak se sype ta sůl do toho sněhu, tak vzniká veliká řečka, kde se to rozpouští a je problém zase na začátku toho procesu. Takže až už jako to taje, tak už máme se toho černou, ale je to opačný způsob, než když hodně sněží a sype se pískem, tak je se krásně to a začne polevovat, tak pak máme tu řečku teda. Jestli máme řečku na začátku,
máme čistou silnici hezky bílou a pak ji máme rozdělou. Druhá věc je, že tenhle problém je, myslím, mezi Josefovým dolem a Panvaldem. Tam je úsek, který to, a oni jsou tam povinni jako to vyjíždět. Jo, ne, že jako řeknou, teď si tam plovíte jako vy. Si myslím, že oni mají povinnost, protože tam to tak je. Tam zajížděl za nás sypač jenom 200 metrů, tam zajížděl plovat sypat těch 200 metrů. Jo, tady. A to je, jak je donutíš nezůstat u posypu drtí aby jeli dva sypače? Jo, ale zase, aby jsme tady, náš sypač, který tady má na starosti jezdí rychlostí menší než ten jejich sypač, takže to by mohli zajistit možná oni. A za třetí nevím, k jakým okruhu by nás jako přidělili, jestli by to nebylo ještě horší než Český Dub, protože okruh K, nevím kolik, jo, tak jezdí celý Jablonec až do Kokonína, má na starosti tady tu 65 z Jablonce až tady na Hrádavský mlýn, musí si jezdit otáčet nahoru na Jizmanice, tak aby to auto tady nebylo ještě za díl hodin, než přijde to auto z Českého Dubu. Jo, že by to tu komunikaci tady posypalo tou solí a že do té doby tady tam stejně dohodne. Jakože takhle, to informace, jako, že by mohlo dojít k tomu, že co se týče soli, že budou jezdit později než drtě, tak to jsem nedostala. Ale to je z Liberce obsluhovaný. Tohle je to obsluhovaný z Liberce, to auto nejdřív jede do Českého Dubu, protože tam jsou zrovna tak vodní zdroje, oni všichni chtějí přicházet na sůl, ale je 4x dražší než inert, takže jim se to taky zase moc nelíbí, protože krajský úřad musí nebo kraj prostě vydává z rozpočtu daleko víc peněz, ale lidi chtějí většinou sůl, protože mají hezkou silnici, jo? A na tom Českém Dubu je hodně vodních zdrojů, takže právě tady to auto, který jezdí na Nádlo, tak to objíždí na Česko-Dubsku právě ty takové kousky silnic, které nejsou posypané solí a krátce až nakonec. Jo? Já si myslím, že by šlo krásně udělat, že to auto pojede první na Nádlo na níže a pak pojede na Český Dub, jak si psala v tom e-mailu. To by šlo asi otočit, ale to je jenom o nastavení plánu zimní údržby a tak to je s tím inertem a ten okruh říkám K, nevím kolik, to bylo K9, teď se to změnilo, ale říkám, ten má celý Jablonec, tady tu hlavní, jo, musí se otáčet dole, protože na Radovském mlýnu se neotočí, když se tam otočil a jel zpátky, musí jet na jednou, musí se otočit, takže tam se letí další 20 minut a nevím, jestli volal, no to zase se musí vrátit, jo, nahoru. On musí jet tam a zpátky, že jo, teď tady ještě má přípruh, ujel on se urychlovat, takže tam musí jet dvakrát, jo, takže a on by to dával stejně až nakonec. Takže jestli on sem ve finále nedostane díl, než ty z toho Liberce s tím pískem. A ještě hlavně ty první týdnové prioritu, který on jezdí, takže on na nějaký dálko, ten řidič má takovouhle hlavu z toho, kde má všude pluhovat a už vidím, jak tady budou tady zablokovaný nahoru Rychnová kamionama a on si vzpomne, že teď ještě musíme na Rádlo a pojede tam posypat naše 4 auta. Takže za mě bych mohl takovou jistotu toho auta z Liberce, který toho má málo, ale přijde sem pozdě jakoby málo sype a málo pluhuje, ale musíme s tím ujet hodně dlouhou cestu mezi tady těma věcma. A jak psal, že se má volat na dispatching, tak prostě musíme vycvičit. Takže tam vlastně musíme, tak já tam taky volám furt, že vlastně musíme vycvičit, aby prostě se nejezdili dřív, no, nebo já nevím. Na dispatchingu jsou ti schopní říci, že tam jako speciálně vidí řadu, že tam projeli a vidíš na tom, že tam nebyli. Já vzhledem k tomu, že jsem v tom štábu té zimní držby, tak já mám na ně to speciální číslo, nevím, tam voláte vy, ale já nemám, který se nesmí dávat veřejně, to číslo jo. Takže já jim tam každý ráno nadávám, říkám, už tam jel si pať, říkám, teď tady jedu od nádrží dolů, tady nikdo nejel. A on, já se splet. A on teprve tam jede. A on přijede, pak volám domů, kdy přijel si pať, a on tam přijede v 8 hodin, jo, jsem ráno. Takže to je asi jenom o tom, nevím, zajít zatím za panem Davidem, teďko novým vedoucím odboru dopravy na Městském a vysvětlit mu tuhle situaci. Teď je nový, už není Světák, už je David, tak toho tady znáte z okresu Jablonec, tak podle mě zajít za ním, aby on došel na silnici Celka, postrašil je a oni sem jezdili dřív do Českého Dubu, takže tady teď se musí sněžit než Český Dubu. Jako přes toho Dana to samozřejmě zkusit můžeme, jo? To žádná, tak jako když jsem to zkoušela přes silnice, tak mi to vysvětlili, že to prostě nelze, že prostě patříme do nějaké skupiny a tam musí se nedostaneme.
Takže jestli to zkusí přes Dana, tak to napíšu. A ty bys byl teda pro to, Já bych byl zatím pro jistotu pískem. Protože říkám, ten sypač, ten se zasekne, většinou bývá zaseklej buď dole u Rychnova, anebo u Gimblu nahoru, jo, když se tam vpadají ten kamion. A on nás chtěl třeba půl dne, než se to tam jako rozejbe nějak. Než mi přijde z druhé strany naproti, a to má je tak šekovi. On má dochopení na kruhách, jo, tam on má celý jako jablonec, pomalu na starosti a má na to 2 hodiny, a když jako hodně sníží, tak má za 2 hodiny co jako dělat. Jo. A nemyslím si, že toho, že by zrovna právě až tady profičí kolem ráda, že by si vzpomněl, že tam má obočit. Třeba zkoušeli jste někdo pěstovat něco ve slaném roztoku, to neroste, to ta chránika časem chcípne, za 10 let ta se jen A tak to ještě jako další nezmizí. ty auta to tahají, známe to, že jedou z hlavní, že natahají to až do rána nocí kusů, takže vlastně on by to ani bylo potřeba to musí udržovat, protože oni tam jedou kole takže to je další věc, kdy ta chránka by se musela přestat sypat ulichty a skončit na druhý straně No tak chrámu. oni to mají tak, že přestanou 100 metrů. Jo, ale ty auta Samozřejmě to stejně to takže to obecně dopadlo částečně, ale jak říkám, tady pan tak ten tu chránku by to asi moc nebylo, to by to asi moc. Já ještě vám dám slovo do Pranice, všichni jezdíme alejí a víte, že kolikrát za zimu tam jsou ty návěje, co se stane, když bude sůl, kterou pak nikdo nezasype a budou tam nafoukaný ty jazyky, když tam je prostě ten písek, tak aspoň prostě trošku se tam člověk udrží, když tam nebude nic, tak je to prostě pase. On i když sype tou solí, tak bude. Jo, to asi To jo, ale on to a potom za 2 dny nafouká a on za 2 dny už nepojede s tou No, solí. ale oni teď tou solí, oni musí jezdit častěji, jo, zase. On musí jezdit solí pískem, když písek, když budou jako šulit, tak si řeknou, projde tam jednou za den, je to relativně v pohodě. Solí, jak je to sůl, tak se musí jezdit minimálně 3krát denně, takže on by tady minimálně 3krát za den jako projel. Tak je to dražší, ještě musí jezdit častěji. Ano. A všichni to vidějí. Jinak jenom tak jsem zjišťovala vlastně, jak to mají ty obce v okolí, i pan vlastně nám posílal nějaký rozpis. V podstatě všichni tady mají sůl, kromě Šimonovic, tak jsem volala paní starostce, jako co je, jaký jsou ta jejich motivace k tomu teda si nechávat tu dreť. A ona říkala, že vyšli vstříc lidem, kteří měli strach jako o ty studně. To je ta motivace. Ale nicméně teda jako od informace od těch silnic by ta sůl neměla být jako, nebo asi není prostě zdraví škodlivá, i když do těch studní se dostane. A pokud se dostane ta sůl, tak říkala, že mnohem větší problém je, že se tam dostanou i další věci z té komunikace. No ne, taky to furt jako sůl, jako sůl, kterou si solíme, jako by to, že jo, solíme doma polívku, takže ona to není jiná sůl, jenom je prostě těžená jiným způsobem a jinak si někoho na nejpůkrach, jo, takže to furt NaCl, jako si dáváme do polívky, takže jako to je jenom o tom tam. A ještě byste ty doma pejsky, tak by mu to si dělal pacičky pejsku. Problém je, že z té zeminy to už tu sůl nikdy neroste. No. Takže ty pozemky všechny okolo budou prostě kontaminované. No tak to v tom případě asi kontaminovaná, ale celá Česká republika. Ja, tak jako ona se časem jakoby odplaví, ta sůl, ale když se to bude furt jako přiživovat, že jo, tak tam jako furt nebude, že jo. To by se muselo přestát a pak za 10 let už tam ta sůl třeba nebude. Ale bude jako když se tady bude teď furt každý rok sypat solí, tak tam ta sůl bude jako v té zemi. Nicméně tráva kolem silnic prostě dál, jo, jakoby když se podíváte kolem všech silnic, tak to tam jako bují, ta vegetace tam bují, takže jako zase tak extra to tu přírodu jakoby nehuntuje. Ale za mě bych zkusil zůstat u písku zatím a zkusit toho trasu. Toho Ramze nebo dneska u nás. David. Dobře, tak Nebo názor jsem přijde pak z hlediska průběhu celé té zimy, kdy třeba sněží a mrzne a spíš to ten bůh jako okulačí, musí jezdí se nějaká vrstva sněhu, tak tou solí, když se to usype nebo nějakým způsobem, tak to jako rozpustí a máme prostě hezký asfalt a ne, tady pak máme rohlety, prostě výkupy, jako ničíme se na tom auta, ale jako
ale solid stejně nebudete všechno, že jo? Jenom prostě tu páteřní síť a ty přípojky, to prostě bude kaše. Tak do těch případů se to částečně natáhá, jako to máme teďka, když prostě zjíždíme, to bude stejný, ten zbytek samozřejmě bude jak je teď. A tak my v podstatě máme takovou kombinaci, kdy se snažíme tady na těch našich komunikacích, tam, kde je to potřeba, tak tam dělat nějaké jako místa s tou solí, aby když jdou do kopce, tak aby měli kde se chytit. Takže tady v podstatě využíváme jako oba ty posypy. No. A my už to by jako bylo v následující země, nebo? Jako teď A oni to samozřejmě potřebují rozhodnout u nás v podstatě, aby si to... mají mít plán údržby, jo? No to proto to je to... Dobře, a tak můžeme to zkusit, když teďka máme zkušenost s tím, jak to je teď, tak jednu zimu zkusit to a pak schopni porovnat a říct si, dá se další rok to můžeme změnit. Dá se to změnit až na další sezónu. Takhle musíme si říct, oni ve chvíli, kdy si udělají ten plán údržby, tak už jim do toho jako nemůžeme zasáhnout. Když jsme tam někdy řekli, hele, tak nám to tak úplně nehodí. takže schválujeme ukončit na sezónu. Schvalujeme to, no pokaždé. Teď to schvalujeme vlastně poprvé, nebo takhle, my jim to ani nemůžeme nakázat. Jo? My můžeme jenom se přiklonit k nějaké variantě, která za nás je jako hodnější. Co na to pan Machala a ty, co uklízejí? Jako ty neuklízejí trojku. Ale projíždějí i po těch jiných komunikacích samozřejmě. A když můžou, tak to prostě skloupí a uklízejí tu hlavní. No, protože to ty krajské neudělají. No a dělají tam i třeba mezi stromy, aby se mohli lidi vyhnout. Že? Na té silnici. To by jako teoreticky opadlo, to by teoreticky opadlo, to ta síla jako rozpustí, že jo? Jako by tady ty místa. Teoreticky. Takže možná by nebyly výhybny celý rok. No, tak jako... Říkám, to si pak tam musí brát třikrát denně, když je ta sůl, to není, říkám, to není jak když... No ale on to nehází 5 metrů od silnice, ne, jako lidem na zahrady, takže to asi pro ty hybny neudělá. Tak já teď nevím přesně, kde myslíte výhybny, třeba pálej, jako by tam, to je asi jedno, tam to bude flákat, jako ten klub, že to bude flákat ze stráně nebo na pole. A pak ještě byl pod nádraží, úzká si nebo od kostela k nádraží dole, no tak... No co vím, tak Machala mezi Rádem a Mířím ty výhyby dělá. Jo, Dělám, jako, ale to asi, nevím, to asi nebude mít jako žádný vliv na tak to. jako dělat je může dál, že jo? Jako, Dělat je může dál, akorát si na pokud si to železa guma, no, se bude muset dát, protože... A on tam se má, asi myslím, ne? Že nebudu se železem. Nebo jo, a teď už mě tak napadá, že oni s vítězem a tak budou ještě muset jít po obci jezdit pomalejc, protože jak budeme mít vítězi, tak jezdit po hlavním asfaltu, to moc nebude. Ale to je prostě, má to své pro a proti, no, tady to, takže... To je vždycky tak. Ještě můžeme prozkoumat tu trasu. No, zkusím to přes toho Dana určitě jako zeptám, jestli by to dokázal nějak jako nás protlačit, protože přes ty silnice tam jako nebyli ochotní k nějaký změně. Víte, jaký data potřebujeme vyjádřit, V podstatě ne, to by ne, teď. Oni vlastně už musí teďka připravovat ten plán. Teď ještě na to, když řekneme, že no, třeba to, protože může se to stát, protože třeba už ten okruh bude tak dlouhý, třeba zase na druhou stranu ten okruh, který jezdí teď touto, a zajížděl by se tak ten, že bude tak dlouhý, když to auto jedno nezvládne, tak by se musel jako kouknout, si pojď na zem, že jo, třeba. A ten už se to bude na dva, nebo nevím. Že pak už budeme mít jako fakt informace, vidět, co to už máš, to porovnat. Se tady jako, já si to nechal představit, ale nejsem na to expert, abych řekl, že bude to takové, že proč to neskusit za rok se určitě jako jezdítí, tak bude Jako co ještě můžu teda prověřit, jestli by to znamenalo nějakou změnu v tom času. Jo? Jestli bychom se dostali na nějakého pozdějšího jako časového slotu, tak možná do toho jako nejít, ale pokud by to tak nebylo, tak bych byla osobně asi pro to zkusit.
Já zkusím první návrh usnesení a uvidíme. Zastupitelstvo obce Rádlo doporučuje krajské správě silnic Libereckého kraje změnit způsob zimní údržby krajských komunikací na území obce Rádlo na chemický posyp s výjimkou přibližně 200 metrů dlouhého úseku v prostoru přírodní památky, kde bude v případě potřeby zajišťovat obec inertní posyp. Takže kdo je pro? Kdo je proti? Děkuji. Dalším bodem je hasičárna, více a méně práce, které byly přiloženy v těch dokumentech. Tak tam byl změnový list, který obsahoval již schválené práce a některé nové. No, takže co se týče těch nových, tak tam byla méně práce 11 531,30 korun na slaboproud, méně práce 6 007 korun 83 haléřů, včetně DPH na sádrokartony, střecha byly více práce 39 089 korun, včetně DPH a drámy podhledu méně práce 45 209,47. Současně tedy jsme na tyto náklady připravili dodatek, který je teda také součástí toho usnesení a který musíme schválit. Některé z těch nákladů, které jsme si, respektive ten náklad, který jsme minule si říkali na ty práce, na tom úžlaví, tak tam se ta částka ještě snížila. To bylo v přiloženým dokumentu. Takže jestli je nějaký dotaz k těm pracem na hasičárně obecně. Jak si myslím, že se celkem držíme harmonogramu, byť firma se nás snaží trošku přesvědčit o tom, že potřebuje času víc, ale to je asi takový boj jenom kdo z koho. Takže předpokládáme, že do konce roku ta stavba bude hotová. Ano. Kolik už je celková částka těch více nákladů na hasičárnu? Celková částka, tady s tím dodatkem se to navýšilo o 298 000 bez DPH. A my jsme, takže to jsou v podstatě takové jako částky, které upravují jenom tu realitu. Vlastně největší navýšení bylo minulý rok s tím dodatkem číslo 1, protože díky tomu nestabilnímu podloží se muselo prostě změnit způsob zakládání výstavby. Takže tam jsme byli na částce asi 1,8 nebo takhle nějak navýšení. Teďka z hlavy nevím, no, ale to byla vlastně jako významná částka, která zvýšila jako cenu té stavby, ale tohle už jsou v podstatě tím, jak se blížíme ke konci, tak už si vlastně dorovnáváme prostě ty částky, tak aby nám to sedělo na konci. Ale nicméně to musí mít dodatek, musí to schválit ministerstvo a tak dále, protože to je přes dotace. Takže, jestli ještě nějaký dotaz, tak návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Rádlo schvaluje více práce a méně práce na stavbě Rádlo výstavba požární zbrojnice, které dosud nebyly schváleny zastupitelstvem obce a to. Já už teda nebudu to číst znova, to byly ty, co jsem řekla předtím. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření dodatku číslo 2 ke smlouvě o dílo ze 27.2.2025 se společností Spiders. Jehož předmětem je zpracování změn obsažených ve změnovém listu číslo 2, včetně více prací a méně prací schválených usnesením zastupitelstva těmi předchozími a usnesení přijatých na tomto zasedání. Do smlouvy o dílo a úpravu ceny na 14 322 687 korun 46 haléřů bez DPH a pověřuje starostu obce podpisem dodatku číslo 2 ke smlouvě o dílo. Takže kdo je pro? Děkuji. Tak, dalším bodem je zpoplatnění rezervací na beach volejbalovém hřišti.
Já jsem začátkem prázdnin řešila poměrně často konflikty na beachvolleybalovém hřišti, kdy probíhal nějaký systém rezervací, kterému ne všichni rozuměli. A tak jsem to pojala tak jako, aby to bylo přehlednější pro všechny. Využila jsem systém Rezervio a nastavila jsem v podstatě placené rezervace s tím, že kdo si chce rezervovat, tak zaplatí částku 150 Kč za ten 2hodinový blok. Kdo si rezervovat nechce, tak to má jako zdarma. S tím, že jsou ty rezervace možné pouze ve všední dny od 17 do 19 a o víkendech od 14 do 16 a 17 do 19. Ta platba probíhá přímo přes to Rezervio, takže za nějakých asi 7 Kč, které si za toto Rezervio vezme, tak nám přijde částka z toho 43 Kč za tu rezervaci. Já už jsem to tak jako nastavila, říkala jsem si, že si to dodatečně schválíme, protože s tím bylo hodně problémů. Takže teďka můžu říct, že už ten měsíc to asi funguje. Jsme teďka na nějakých asi 15 stovkách, které se tam vybraly a nezaregistrovala jsem žádný problém a těm běžným uživatelům jsem to jako rozdistribuovala a rozuměli tomu a souhlasili s tím, že teda takhle to dává smysl a jsou schopní na tom s tím takhle fungovat. Takže funguje to tak, že vlastně na místě je nějaká tabulka, kde je napsaný, jakým způsobem se to rezervovat, jakým způsobem zjistit, jestli to je nebo není zarezervovaný a přes odkaz nebo QR kód, který tam je, tak prostě ta rezervace se udělá, zaplatí se kartou. Takže jestli k tomu máte nějaký dotaz. Je to na rádlo.cz, pak tam je nějaký služby občanů nebo něco takového a tam je ta rezervace. Takže je to i na místě, je to i na stránkách obce. Já jsem to teda úplně nedávala na Facebook, protože cílem asi nebylo jako zvýšit množství těch rezervací, spíš udělat to nějaký trošku pořádek. Na tom Facebooku je to takový, že člověk neví, kam to až doputuje. Takže takhle, tak jestli máte ještě nějaký dotaz. V souvislosti s tím mě napadá, co se jim vlastně všechno zpřístupní, když se pronajme hřiště, jestli se jim nějakým způsobem i otevře zázemí ve smyslu toalety a kabinky nebo... Jako fotbalistům nebo teďka ten beach těm beachvolleyballistům a celkově asi obecně bych to tak pojala, protože vedle je hřiště pro rodiče s dětmi, chodí tam lidi na koupaliště a tak mě napadlo, jestli by obecně mohla uvažovat o tom, že by ty záchody byly zpřístupněné prostě všem. To by asi šlo, museli bychom zintenzivnit úklid nějaký, jo, protože teď tam v podstatě se pohybují, teďka přes to léto, teda tam máme ty fotbalisty, dělají taky docela bordel ty jablonnecký, ale stíháme to nějak uklidit. Máme tam děti a máme tam hasiče. Jo, takže je to vlastně před každou tou akcí, by někdo minimálně ty záchody musel zkontrolovat, protože když to nechá otevřený, tak to může vypadat šilě. Ale dá se to zkusit a třeba jeden z těch záchodů jako tam pamatovat. Otázka je, jestli přemýšlím, jestli nám tam něco nezmizí. Co? No. Věřím, že spoustu rodičům by to... Jo, já tomu rozumím taky, no. Teď jenom přemýšlím, jak to udělat prakticky, aby nám tam jako nezmizelo to vybavení. Třeba, že by Rádela měl nějaký kód tajný, nebo že by tam byl ten klíček v kapsičce, já nevím, cokoliv. Asi se nad tím dá zamyslet. Asi nějaký varianty se dají vymyslet. Že máme záchodek, nebo chodí na to. No je to nepříjemný, prostě když to musíte řešit a máte za zády zavřený záchody, tak... Je to pravda, jako... Je to na místě, no. Pravda, tak zkusíme si nějak vymyslet nějakou variantu. Dobře, děkuji. Takže... Ještě nám chtěl zeptat, jak je to teďka nějaký vlastně výčel, já jsem si nevšiml, že by tam byla nějaká cedulka, když se to někoho rezervuje. Takže to nějaký systém byl. V podstatě to hřiště dal dohromady Stejskal
A ten, vzhledem k tomu, že ty beach volejbalisti byli i vlastně jako oni, tak oni si to nějakým způsobem měli tam cedulku, pak teda zmizela, kde se to jako dá zarezervovat a my jsme se domluvili se Stejskalem, že už prostě ji tam nebudeme vracet a že to uděláme tak, aby to bylo, aby to šlo jako přes obec a aby ve chvíli, kdy se to rezervuje, protože jako zatím teďka z těch rezervací nikdo nebyl rádelský. To znamená, že ty rádeláci to využívají tak, že prostě se tam přijdou podívat nebo se podívají na ten odkaz, řeknou, hele, je to volný, jdem tam. Jo, nemají potřebu si to zarezervovat. Když někdo chce přijet od někať, tak už pro ně je zajímavý zaplatit třeba 150 Kč za to, že ví, že tam prostě v ten den nikdo nebude. Jo, takže neexistoval nějaký rezervační systém, ale špatně se to jako dostávalo k lidem. Takže jsme se řekli, že to pojmeme trošku jinak. A neříkám, že na tom vyděláme jako hromady peněz, ale spíš je to takový, jako že když někdo chce tu rezervaci si udělat, tak prostě proč se nepřijmout nějaký koruny a který na tu potřebu samozřejmě jsou potřeba. Takže jestli teda můžeme schválit to usnesení, takže zastupitelstvo schvaluje pravidla rezervace beach volejbalové hřiště, podle kterých lze hřiště rezervovat ve všední dny od 17 do 19, o víkendech od 14 do 16 a 17 do 19 za cenu 150 Kč za dvouhodinový rezervační blok. Mimo uvedené rezervační časy nebo v případě, že není termín rezervován, je hřiště přístupné veřejnosti bez rezervace na principu, kdo dřív přijde, ten dřív hraje. Ten hraje. Ještě tam to napíšu zdarma. Takže, kdo je pro? Když už jsem se teda pouštěla do spoplatňování rezervací, tak mě ještě napadlo, teda další bod spoplatnění parkoviště Milíře, napadlo mě se nějak společně zamyslet nad tím, jestli by neexistoval nějaký systém, který by nám umožnil vlastně získat nějaké finance z toho, že tady máme poměrně dost turistů, kteří parkují na Milířích a s tím, že jsem si teda vědomá samozřejmě, že zavedení jakéhokoliv systému placeného by mohlo přinést nějaký jako problémy s parkováním mimo tyto plochy. Takže je to vlastně na nás, jakým způsobem se k tomu jako postavit, ale navrhnu to jako možnost, která by šla udělat. Zjistila jsem, že existuje poměrně jako laciná varianta, která spočívá v QR kódu, který je tam umístěn a nějakou aplikací, která teda stojí měsíčně 500 a která umožní vlastně zkontrolovat ty platby. A znamená to, že v podstatě přes QR kód ten parkující si zadá registrační značku a provede platbu online. Výhody to je samozřejmě nízký pořizovací a provozní náklady, okamžitý vlastně systém uvedení do provozu a zároveň v podstatě okamžitý systém zprovození ze světa v případě, kdyby se řeklo, že se to jako že to nepřineslo nebo že nepřevážily ty nevýhody nad těmi výhodami toho systému. Nevýhoda této možnosti je teda v tom, že by se dalo platit pouze v podstatě díky chytrému telefonu s přístupem k internetu a že prostě by nebylo možné zaplatit hotově. Na druhou stranu vlastně je to asi jediná varianta, která by mohla být schůdná, protože varianta parkovacího automatu znamená částky kolem 300 000 a více, připojení na elektriku, připojení na internet a podobně, takže to je varianta za mě nesmyslná. A co je důležité, že v případě teda, kdybychom zjistili, že ty negativní dopady jsou velké, tak v podstatě jsme utratili 300 000 nesmyslně. Takže tuhle variantu bych určitě jako nepreferovala. Otázka je, jestli zkusit třeba tam ten QR kód dát. Dále je možnost se zamyslet nad tím, jestli to parkování udělat povinný, anebo jako třeba dobrovolný příspěvek. Jde o to, co určitě nechceme, aby ty auta parkovaly někde jinde. Jo, to je jasný a tomu se musíme vyhnout. I kdybychom teda si řekli, že to nebudeme zkoušet, tak prostě tohle je prostě nejdůležitější. Z těch nějakých třeba 10 000, které z toho dostaneme, asi tak důležitý jsou, ale ta možnost
asi 500 za měsíc. A ve chvíli, kdy si řekneme, jako je to problém, auto stojí někde jinde, tak dál do toho nejdeme, sundáme cedule a jdeme dál. Tak ten problém, že jsme tam dali nějakou vysokou cenu, která ty lidi taky bude odrazovat, takže to je druhá diskuze, ale když ještě dáme dobrovolný, tak to nic nemůžeme skončit. To je, jestli se to něco dostane. Tak to zapadne asi, jestli to vytáhneme jako vůbec, jako Abych tu měl jednu poznámku, že v tomhle místě ten internet jako mobilní přes data jako velice špatný. Takže ta patinko jako, že je to automaticně komplikovaná, takže by ani nechtěl, ale když tam jsem s dětma, jo, jako nevím, jestli se to teďka nezlepšilo, ale teď se to zhoršilo, teď tady právě řešíme, ano, teď se to zhoršilo, takže to je první věc, kterou bychom museli nejdřív vůbec jako vyzkoušet, když bychom si řekli, že to má smysl nad tím jako přemýšlet, protože to je to, co chtěla říct, že teďka to trošku řeším i s telekomunikačním úřadem, byť teda to není naše jako parketa ani náš jako problém, ale teď se ta situace zhoršila a zatím to vypadá tak, že oni na Javorníku postavili vlastně z toho vysílače, udělali rozhlednu nebo vyhlídku a postavili tam nějaký zábradlí a přehodili tam trošku ty paraboly a výsledek je ten, že na médiích už prakticky ten signál teďka není vůbec. Takže to je první věc, kterou teďka musíme vyřešit samozřejmě, aby jsme tam ten signál měli. Jo, Prosím vás, jaký je vůbec celkový koncept? Já na těch místech bydlím nějakou dobu, jsou tam zákazy, jsou tam malý prostory na to, aby tam vůbec někdo zaparkoval. Z těch zákazů samozřejmě říkáme, běžte parkovat na parkoviště, i když je to daleko. Jak to bude v zimě s úklidem? To někdo zaplatí QR kód nějakou určitou sumu a dostane službu, jakože bude třeba otevřený záchod, kdo se o to bude starat? Záchod na dvíř. No, dobře, tak oni chodí dolů pod stánek, že? Když je zavřeno, tak ten pump track, tak to sem tam občas vidíte někoho, kdo má stažený kalhoty. Ale prostě jsou tam i lidi, kteří tam bydlí a parkují tam přes zimu, protože ty komunikace k těm barákům nevedou a nejsou udržovatelné třeba. Konkrétně třeba u Hejnej dole pod stánkem, jak by to bylo řešení? Tak může mít výjimku vlastně. No, tak samozřejmě je to jako, to by byl náš systém. Čili i kontrola je naše, jo. Jako to si dokážeme asi říct. Záchody teda... A kdo by to kontroloval? Prostě bylo by to dobrovolný. Můžu. Chápu to tak, že tam žádná závora nebude, bude tam jenom QR kód prostě. Když tam přijede nějaký turista, tak prostě bude vidět, že se tam má platit, tak prostě já když někam přijedu, tak to taky zaplatím. A když samozřejmě na kontrole asi teda chápu jakoby obce, a nemusíte to budou kontrolovat teoreticky a něco přijde nebo nepřijde, že jo? Jako máme městskou policii, který můžeme to samozřejmě dát jako za úkol, tam jednou zadem projet a zkontrolovat to. Jo? Případně je možnost tam dát opravdu, což taky některé obce mají, že to mají jako dobrovolný, že mají dobrovolný příspěvek 50 korun, ale vlastně nikdo to jako neřeší. Samozřejmě ten příspěvek obci by byl v tu chvíli jako nižší, ale to jako a nebo to můžeme nechat tak, jak to je, to asi jako je úplně nejjednodušší varianta, ale záchody si myslím, že tam stavět asi kvůli tomu nebudeme. Tak oni už tam jsou. Tak to nejsou vůbec. Nejsou vůbec. Jestli to bude dobrovolný, tak si myslím, že to je dobrý. No nejdřív je potřeba si vyřešit jako signál. Jo, bez toho to je asi v tuhle chvíli. Určitě. To teďka jako nejžavější záležitost je to, že se v podstatě ten signál tam ještě zhoršil a v tuhle chvíli, což je teďka týden, to řešíme, tak to už jako úplně nemá, teďka v tuhle chvíli to nastavovat nemá smysl. Jo, to si můžeme si říct, že to necháme třeba na další zastupko nebo na to, až to tam bude vyřešený. Kromě toho, že ten signál jako se zhoršil a doufám, že to je tímhle dojde k nějakému zlepšení, tak to jsem vás chtěla teda informovat už později, tak se snažíme o nějaké jako komplexní zlepšení toho signálu v té lokalitě, takže podáváme s nejvyššími nějaké jako podněty,
na Český telekomunikační úřad, protože zjistili vlastně, že milíři patří do takzvaných jako bílých zón, které v podstatě nejsou vůbec pokryty. To znamená, že oni mají ze zákona povinnost Český telekomunikační úřad to pokrýt, ale teďka těch oblastí, které v podstatě vyšly s těma bílýma zónama, je asi 2000. To mají nějak rozdělený mezi operátory, každý by potřeboval něco pokrýt a naší jedinou šancí je se snažit se dostat v tom seznamu trošku výš a nastínit tu situaci jako zoufalou a zkusit to trošku jako ty priority jim změnit, protože sice mají z zákona povinnost ty milíře pokrýt, ale ten deadline je asi 2028, takže by to určitě jako nebylo hned. Já se tady ta myšlenka s tím parkovištěm lidi o tom vůbec věděli na milíří. Ne, to jsem chtěla probrat teďka jako s obcí. No, možná o tom vědí, to nevím, to nedokážu říct. Ale chtěla jsem probrat s zastupitelstvem nejdřív, co si jako myslí o tom, že by se to vůbec jako zpoplatňovalo. A protože prostě je to nápad, který jsem jako dostala, který třeba neprojde. No, takže určitě nikdo to nechce jim zhoršovat situaci, víme, jak to funguje tam na těch milířích, jak ty turisti tam mají jako výrazný vliv na tu lokalitu, takže to je samozřejmě jako priorita a pokud se rozhodneme, že to nebudeme nějakým způsobem to řešit, to není. Tak já jsem to pochopil tak, že jsme dlouho bojovali za to, aby na to parkoviště právě jezdili, aby nejezdili pod rozhlednu, aby neparkovali někde bokem. A teď to dobrovolně spoplatníme, nebo tam možná bude posílat denně policajty. No, já myslím, že ten zájem o to, aby neparkovali jinde nebo nejezdili do zákazu vjezdu trvá. Dobře, ale jsou to lidi, víme, jak to dopadne možná. Z části samozřejmě. Jasně, a proto říkám určitě tam nedávat nic, co by se museli demontovat nebo to. Jo? Říkal, můj ten je zkusit takovou variantu, která přinese třeba nějaký užitek a nebude mít nějaký vliv na ten problém. Pokud bude mít, tak se to tak prostě řekněme za měsíc, ale jako přineslo to problémy, pojďme to zrušit. Zase nějaký odhad, kolik by to mohlo přijít do té obecní kasy, že to opravdu. Já nevím, kolik tam stojí těch aut. Já si myslím, že jich je desítky denně. Já nevím, máte nějaký odhad, byl jste to tam měřit? Prosím vás, ne, pro mě novinka dneska, že něco takového řešíme, ale předpokládám, že pokud to má přinést nějaký koncept a nějakou ekonomickou přidanou hodnotu, tak bych asi tvrdil, že to někdo spočítal. Já předpokládám, že to bude víc než 500 Kč měsíčně. Aha. To znamená, řekněme, když si řekneme Pajdu, že tam zaparkuje měsíčně víc než 10 aut. Který budou chtít zaplatit. Beru dobrovolnou bázi, protože... No, třeba, jo, který budou chtít zaplatit. Je to tak, že my vlastně z toho turistického ruchu jako obec nemá vlastně vůbec nic. Jo, jenom náklady. Takže tohle je cesta, jak řekněme, ne, že by se na to vydělalo, ale spíš ponížit náklady kolem. Protože můžeme zvednout nájem třeba stánku a asi by se vydělalo víc, jako 500 za měsíc, asi není nic moc jako dramatického přece. Jako ten tam dělá stánek. Že to bude víc, ne? Že těch aut je 10 denně, třeba, krát 30. Jo? To je nějaká taková, řekněme, to by bylo mohl být odhad. Jo, ale samozřejmě, jak říká Lenka, když se to ukáže jako neúnosný, tak se tam sundá jenom cedule a zruší se. Já když někam přijedu, jak je to třeba 100 pádů. Ale to je... Já to trošku je to běžná cena 30 korun. 100 jsou na těch... Já bych, že to byl nápad, který jsme tady spíš diskutovali, dneska něco nadzorovat, teďka asi tím, že tam nejsme pro tu variantu, která je náročnější, že nechceme to dávat přes 300 000, takže přichází kvůli ta varianta přes ten airport a tam nějak pohledně vůbec nezřeší ten cíl. Takže teď bych to nerozhodoval, proběhla nějaká diskuse a já si z toho beru třeba ten názor, že to udělá dobrovolný, dneska spousta lidí je ochotná, na pak uvítá, že není do něčeho tlačena a ráda přispěje prostě a pak vidíme, kolik to přineslo a nebude způsobit žádný jakoby, tlak na
taky jsem to jako myslela, zahájit tu diskuzi na tohle téma, jestli vůbec to pro vás je jako zajímavý. Očekávám nějaký velký 100 miliony, ale myslím si, že to nebude jako nevýznamná částka. Jo, že to není jako zase trošku třeba jako u toho beach volejbalového hřiště, kde jsme v nějakých 1000 korunách, tak si myslím, že tohle parkoviště jako využívá poměrně hodně lidí a že to nebudou i desítky, ale že za den, dvě hezky počasí klidně jako 100 aut tam může být, ale jako nestála jsem tam, nepočítala jsem je, to je jenom tak jako můj odhad. A určitě bych nešla do žádné varianty, která za prvé přinesla vysoké náklady a za druhý by negativně ovlivnila jako situaci s parkováním na milířích. No a prosím vás, nemá parkoviště nějaký status třeba na katastru, že to bude travnatá plocha? Ještě ne. A to není travnatá plocha? Nevím, tam jsem. Ne, to určitě není. To bylo vyjmuto z toho, to bylo vyjmuto z půdního fondu. Já chápu, že s tím máte nějaký náklady, musí se to uklízet i v té zimě, že sníh a tak dále. Když by to bylo placený, tak asi to chápu, ale pak bych jako turista očekával tu službu, proto jsem mluvil o těch záchodech. Ale na to bylo volný. Dobře, ale diskutujte aspoň s těmi lidmi, co bude nějakých milířích. Podle mě to tam nedopadne dobře. To, že byste získal 10 z 10 hlasů, to rozhodně ne, možná ani jeden. Je to možný, je to prostě chtěla jsem to, protože jsem našla řešení, které jako se mi zalíbilo, které by se dalo použít, tak jsem chtěla tady jako prodiskutovat. Je věcí další, třeba komunikace s těma městskýma, s osadním výborem a tak dále. Tak ono to je mimo osadní výbor, ono to je za čarou, co si bude povědat. Je to za čarou, ale tak bereme asi to ty milíře trošku jako jinak, než jsou čáry. Takový technický dotaz. Pump track vedle patří obci nebo pod koho spadá, takže ho udržuje obec, asi chápu dobře, ne? Takže by se to třeba dalo nějak propojit, že co se vydělá na parkovišti, dá se na údržbu, třeba částečnou údržbu toho pump tracku, protože spousta těch návštěvníků je stejně cyklistů, co tam budou se pump track a trailery, takže by se to nějakým způsobem takhle mohlo prezentovat. Ono samozřejmě i ta úprava toho parkoviště, zimní údržba a tak dále, všechno to jako něco stojí. To asi na tom jako vyloženě, že bychom na tom vydělali Mailand, to ne, ale myslím si, že by to nebyla nevýznamná částka a musíme teda být jako pozoru, co se týká toho parkování kolem, že to nevyřešilo situaci. To jsem si jako, pane Volníček, samozřejmě vědomá. Vy jste říkal, že byste chtěli z toho turistického ruchu něco mít, jo? Ale víme, za kolik se to najímá stánek a tohle to nepřinese astronomickou částku. Je to návrh, no. Já bych to ukončila, necháme to samozřejmě otevřené. Ve chvíli tam je problém s tím přístupem k internetu, tak to je jako každý řešení vlastně neproveditelný. Takže bych to nechala na diskuzi. Nemáme asi žádný konkurenta nebo možná úplně špatný nápad, protože tam jenom jako toho pamfletu prostě objevila cedulka jako dobrovolně, že může kdokoliv přispět. Třeba zmínila běžící čas, že tohle funguje v některých místech, to by nestalo vůbec nic. Cyklisti jsou taky takové. A cyklisti tam jako objeví spousta, jako má být nějaká částka, ale zároveň tím jako nezpůsobíme žádný problém. Ale oproti těm parkujícím autům je to jako výrazně menší, že jo, těch cyklistů tam většina lidí jde na to rozhlednout. Takže určitě bych to nechala jako na nějaký další zastupitelstvo, jak jsem říkala, tak primárně tam potřeba vyřešit ten přístup k tomu internetu, což není úplně v naší gesci, ale snažím se přístup k internetu na to hřiště, já jsem řešil se sféry. Když se řešila ta lokalita nejenom jakoby k nám přímo jako na náš dům, jak jsem tady byl osočován, a šlo o celou tu lokalitu, ale tam stačilo prokácet ty stromy, jak jsme se domluvali na hře. Tam by ta Wi-Fi, případně i mobilní signál mohla jít. Mobilní signál tam asi nepůjde, tam žádný ten Nás to posílit samozřejmě. Co se týče mobilního signálu, tak to řeším s operátory, dáváme dohromady nějaké možnosti.
týče té série, tak prostě tam to bylo tak, jak to bylo. A jak jsem vám psala, tak v podstatě máme teďka dobré zkušenosti s tím jak se to jmenuje, Starlink, takže tam asi si myslím, že to jako se týče internetu, tak tohle řešení asi je uživatelné. Dokonce No, je to o jiných penězích samozřejmě. Bavíme se o 3x, 4x vyšší částce, než tam některý lidi vlastně bydlejí. T-Mobile třeba například řekl, že v podstatě navrhuje těm, kteří si nezavolají, ať volají v podstatě přes Starlink, přes internet. Tak, takže to dalším bodem jsou termínované vklady. V současné době máme teda pořád na těch účtech kolem asi 30 milionů. Teď nám končí nějaké ty termíňáky, takže bych navrhla, dneska jsme to ještě trošku upravili skladní účetní, já jsem původně měla návrh 10 milionů na dobu 6 měsíců, nicméně jsme schopni ještě vlastně jít i s menší částkou, takže bych navrhla uložit částku 10 milionů na 6 měsíců a 10 milionů na 3 měsíce. My jsme to měli teda nějak před koncem roku. A pořád vlastně nejvýhodněji v těch termíňáků vychází ten jakoby ekvivalent termínovaných vkladů od České národní banky, kde úrok na 3 měsíce je 3,55 a na 6 měsíců je 3,60. Takže navrhuji uložit 10 milionů na 6 měsíců a 10 milionů na 3 měsíce. Asi dotaz není žádný, takže jestli můžeme hlasovat, kdo je pro. Tak, dále tady máme rozpočtová opatření. Takže rozpočtové opatření číslo 5 spočívá v tom, že přišla vlastně dotace z Ministerstva zemědělství na obnovu lesních porostů 197 000. Přišla dotace na válečné hroby, to je ten pomník na Milíří, který budeme opravovat 176 000. A přišla část vlastně dotace z Ministerstva vnitra na hasičskou zbrojnici 542 000. Dále jsme tam naplánovali náklady na opravu toho válečného hrobu 220 000 a máme tady navýšení příspěvku na zajištění osobní asistence a pečovatelské služby na 50 000. Takže rozpočtové opatření číslo 5 dohromady příjmy navýšení 915 564,81, výdaje navýšení 270 000, takže jsme si snížili financování, to znamená, že nemusíme mít tak vysoký rozpočet o 645 564 081. Dále tady máme rozpočtové opatření číslo 6, kde zase došla část dotace z Ministerstva vnitra na výstavbu hasičské zbrojnice. Tam se jedná o částku 2 417 268 korun 9 haléřů a navýšení výdajů 2 000, úplně nevím, to je v souvislosti s vedením obecní kroniky, tak tam asi se dával nějaký odměna kronikáře. Takže příjmy navýšení 2 417 268, výdaje navýšení 2 000, financování snížení 2 415 268 korun. Pak tady máme rozpočtové opatření číslo 7, které dneska dělalo hodně účetní. A tam přišla dotace pro hasiče na ty 3 dotační tituly, co jsme dělali. Pak přišel přeplatek záloh na energie 163 000, potom navýšení příjmů z bytů 5440 a požární ochrana přeplatek za energie nějakých 228 korun. Pak tam máme výdaje na rybníky, k tomu se teda ještě vrátím později, protože jsme podařilo se ve výběrovém řízení na pacht rádelských rybníků zvítězit, takže máme tam
tam náklady 11 000 na letošek, které souvisí s těmi rybníky. Pak tam máme navýšení výdajů na lesní hospodářství 100 000 a navýšení výdajů na objemný odpad 70 000 a na třídění 50 000. Takže celkově tedy navýšení příjmů 314 810 korun, navýšení výdajů 231 000 a celkově tedy změna financování snížení o 83 810. Máte někdo k tím rozpočtovým opatřením nějaký dotaz? Děkuji. Takže to máme na, jenom na vědomí a to je v podstatě všechno z těch bodů. Já bych teda ještě v sekci různé bych se vrátila k těm rádelským rybníkům. My jsme se zúčastnili teda výběrového řízení na ty rybníky na 5 let, což jsme s nějakou částkou 20 000 ročně vyhráli. Cílem je v podstatě ty rybníky zarybnit a umožnit lidem si koupit nějakou povolenku a moc tam chodit si rybařit. Když jsem se dozvěděla, že ta možnost tady je, tak já jsem se snažila najít nějaké rybáře na Rádle, kteří by tohle byli schopní udělat, protože samozřejmě nejsem rybář, ani rybníkář, ani prostě nerozumím tyhle věci, což se mi nepovedlo, ale domluvila jsem se vlastně s Rychnováky, kteří už mají v Rychnově jeden rybník, kde v podstatě podobným způsobem už hospodaří, takže jsme se domluvili, že v podstatě náš náklad je ten nájem, s tím, že si budeme prodávat povolenky a oni vlastně zajistí na svoje náklady to zarybnění, péči o ty rybníky a budou si také prodávat povolenky. Takže věřím, že by to mohlo přinést lidem nějakou jako zajímavou aktivitu. Nebylo by to vlastně pod tím rybářským svazem, to znamená, že není potřeba dodržovat takové ty podmínky, nemusí být ten člověk, který si chce zachytat, nemusí být členem žádného svazu, koupí si třeba jednodenní permanentku a může si to jít vyzkoušet. Takže to je, co se týče těch rádelských rybníků. Oni teďka připravují nějaký plán zarybnění, který bych měla dostat vlastně ke schválení, takže to ještě není hotovo. Nicméně už na podzim by chtěli tam některé ryby nasadit, s tím, že v podstatě od ledna by bylo možno si ty povolenky kupovat a my bychom je tady vlastně prodávali na obecním úřadě. To je k těm rádelským rybníkům. Pak, co tady ještě mám? Zaště odpady, sádrokartonové podhody. Ano, na základní škole jsme řešili situaci na přelomu vlastně školního roku, kdy došlo k havárii vlastně na odpadech v oblasti toho spodního patra, pošty a tak dále, kdy se nám to neustále vracelo a měli jsme s tím velké problémy. Takže jsme v podstatě uzavřeli poštu a první týden po uzavření školy jsme tohletu situaci vyřešili. Nicméně v podstatě tím, že jsme řešili tady tuhle havarijní situaci, tak jsme se dohodli s panem ředitelem, že plánovanou opravu vlastně těchto rozvodů a odpadů, co byla v tom suterénu, takže necháme na příští rok, aby jsme si nerozkopali dvě patra najednou. Takže tuhle investici v podstatě jsme odložili s tím, že tam zbylo nějakých asi 200 000 navíc a domluvili jsme se s panem ředitelem, že za to nechá udělat nějaké sádrokartonové podhledy a nové osvětlení v učebnách, protože s tím měli větší problémy. Takže to je taková změna vlastně v těch investicích, které jsme měli naplánované, které teda trošku nás ta realita přepadla, takže jsme to vymysleli takhle. Pak jsem vám chtěla říct o tom, že jsem měla schůzku teda s zástupci svazu, to je nějaký automotoklub nebo něco takového, který vlastně provozují ten motocross tady u nás, mají vždycky, jezdí sobotu a středu. Oni by chtěli teďka vlastně do toho ještě zavést nějaký dětský kroužek, s tím, že ty děti nedělají tolik hluků, ale samozřejmě nějaký hluk to generuje a oni ty děti
Takže nás požádali, jestli bychom se vyjádřili k tomu, že k tomu jejich návrhu, že by rozšířili v podstatě tu aktivitu o čtvrtek s tím, že by ve čtvrtek odpoledne prostě 2 hodiny byl tam ten dětský kroužek. Já si myslím, že zase takový hluk to dělat nebude. Kromě toho mám takový pocit, že tady hodně dětí jako lítá po lesích celkem bez organizace na těch motorkách a že by v podstatě tohle mohla být jako lepší varianta. Jo? Když kromě toho, že někdo třeba povede, něco je naučí, tak je to určitě bezpečnější, než když člověk vleze do lesa a tam na něj vyběhne nějaký prostě 12letý dítě na motorce. Takže chtěli po nás nějaké rozhodnutí, takže tímto to tady předkládám, protože to samozřejmě nějaký blok jako generuje a bylo by to jako dlouhodobé, tak jestli s tím jako zastupitelé nemáte nějaký problém. Já bych teda s tou motokrosovou tratí, že tady na parce 1250 tam 2 je asi taky motokrosová trať, protože každý víkend je to pod tratí tam první zatáčka pod nádražím a až vzadu úplně na konci cesty, tak tam už několik víkendů tady na té parcele lítají na motorkách. A nejezdí tam ty děti? To si myslím. Já si myslím, že by to někdo říkal, že tam právě dělá. To bylo minimálně 3 víkendy, jakoby každou sobotu neděli, už se tam jezdí, já nevím, já jsem nikoho nechytil, ale jsou tam ježdění kolečka, jestli tam kolečku, to nemá Ale se nějakým způsobem zajistit, jako že ty děti, co lítají po lesích, budou odpoležení zrovna na tu motokrosovou trať. Můžeme se o to pokusit, no. Je to v gesci těch rodičů samozřejmě. Že se to dělá pro ně vlastně, ale my to můžeme jako nabídnout. Já nedokážu si představit, jak jinak to vyřešit, než že jim to nabídneme, že jim vysvětlíme, že prostě je to i pro ně jako lepší, že se tam můžou něco jako naučit, že se tam můžou přidat, ale jako nevím, jakým způsobem to, dokud je člověk jako nechytí úplně asi za flíger, tak... No, nevím, se ti tam někdo rozbije a co. No, takže aspoň si myslím, že tohle to by mohlo třeba trošku jako přimět třeba se směrovat tam a možná i třeba tam získat nějaký takový povědomí o tom, že je fajn jezdit na tom motokrosu, ale do lesa, že se to jako nedělá. Když nás to nepatří na louku, zrovna z Milířů tam z křižovatky to vždycky berou směrem té dvojnice, je to docela nepříjemný, když tam jdete, teď už ne s kočárkem nebo srdcem a potkáte tam dospělého chlapa na, já nevím, kolik má tam motorka, 150. No i děti tam jezdí samozřejmě. Hlásil se Pavel. Teď jsme to řešili před mnoho lety, tak jsme tam řešili, že vlastně tam budou nejíždět pod Vrchnova a nežil před Drádlo. A taky, že vlastně tam ta motokrosová trať má v těch mezích ne na té louce, až tady k tomu, kde tam krmí ty prasata. Na té louce bylo jako nelegálně. Možná tohle to jim připomenout. Ale oni, já jsem to koukala na pozemky, já si myslím, že oni jsou na svém pozemku a na plechatýho. Že když jsem se s nimi bavila, tak oni říkali, že to jako s plechatým má jako domluvený, že určitě jsou to 2 pozemky, na kterých jezdí. A já myslím, že to je pozemek jejich, toho autoklubu a pozemek plechatý. Vlastně jsme nevydávali svůj, to vlastně bylo nejblíž těm barákům a zahrádním motorci nejvíc vyšlo, když by byli tam v té části. Ale to je stejná část, jsou jenom 2 pozemky vedle sebe, tak nemluvíš ještě o ničem jiném. Když tam vejdeš, jak je vjezd na tu motokrosovou trať, tak ta trať oficiálně má být jako nalevo, přes ty kopečky až vlastně k té trati a to. A oni pak začali jezdit na té louce doprava, až vlastně pod tenhle schům podle toho potoka. Tam tenkrát jsme tady ty směry schvalovali. Tak je mi to připomenout, když s tím budeš jednat, myslím, že si držíme tady v tom. Já myslím, že i územní plán to tam nedovoluje. No a i najíždět vlastně měli podavět na Válné přes Rádlo. Podle mě je od Rychnova za Panitou, stejná, je značka zákazu vjezdu. Tak musím nějak výjimkovat, ale teďka se to řešilo, že nebo mezi přes Rádlo, tady a to by musel jako prověřit, protože já si myslím, že tam z té strany od Rychnova teďka je jako zákaz vjezdu. Jo, určitě.
Tam je zákaz asi 10 metrů za barákem stejný. Já tady jako podívám, tak to tady ty věci třeba připomenu. Ano, to spíš by museli vyřešit s Rybnovem, a aby dostali nějakou výjimku, protože v tu chvíli se tam vlastně jako oficiálně nedostali ani z jedné strany, což neznamená, že tam nejezdí. Tak, tohle jsem neprostara. Pak jsem ještě vás chtěla informovat o tom, že máme teda zatím ten neoficiální, ale už o tom víme, že máme schválenou tu dotaci na prořez aleje kostela a svázání koruny tím, co tam je, to už dokonce proběhlo to svázání, ten prořez bude na podzemí. Potom jsem si všimla, že byla teda vypsaná dotace Libereckého kraje na sportovní infrastrukturu, a tam bychom se mohli vejít do toho s tou hasičskou loukou, takže zkoušíme s hasiči to nějak jako urychlit, tu přípravu projektové dokumentace. Dále tady teda existuje ještě, bude se otvírat dotace Ministerstva zemědělství na malé vodní nádrže, takže tam jsem zase urychlila trošku pana projektanta, co se týče úpravy té nádrže nad nádražím u pana Veleho, takže ten by taky měl dodat nějak do, řekněme, druhé nebo do třetího kvartálu nějakou přípravu toho projektu. Pak tady mám, pak jsem ještě se chtěla zeptat, my tam jsme v zastupitelstvu neměli, ale v rozpočtu jsme neměli žádnou kolonku na to, ale podařilo se mi sehnat člověka, který dělá tady v okolí Pasport komunikací. Náš Pasport je z roku asi 69 a v podstatě už několik asi desítek let úplně nesplňuje jako standardy aktuálních pasportů. Takže jsem požádala ho o spolupráci s tím, že on v podstatě mi říkal, že existují jako dvě varianty toho pasportu. Jedna varianta, který říkal jako Mercedes, je v podstatě, že udělají kompletní sken té komunikace s tím, že kde je kanál, jaká je, kam to je odvedený, prostě všechno, co jsou schopní jako vizuálně z toho zjistit, udělají fotky, udělají každý komunikaci, nějaký jakoby list komunikace, kde prostě uvedou všechny informace, které jsou schopní o tom zjistit. A tohle je za nějakých plus minus, nedělal nabídku, jenom odpočítal metry 100 000. A nebo si můžeme vybrat variantu vlastně minimální trabant než oktávka, nebo já nevím, kterou splníme vlastně tu povinnost mít digitální pasport, a tu hodnotil na nějakých 60 000. Ten pasport pak vypadá tak, že je to vlastně mapa a k tomu je seznam komunikací. V podstatě to, co máme z toho roku 69, akorát je to aktuální a hlavně je to teda digitální. Jo, nemám tam teda žádné informace o těch komunikacích navíc, nicméně tím splníme tu zákonnou povinnost. Takže to bych ráda, teďka to plánuje nějak časově, že by mohlo teďka o prázdninách vlastně nám třeba ještě ten pasport udělat, ale rozhodnout se teda, jestli třeba jsme ochotní zaplatit nějakých 100 000 nebo 110 000, řekněme, za kompletní pasport, anebo jestli splníme tu zákonnou povinnost za těch třeba 60 000. To využití potom je třeba v nějakých jako dotacích, kdy jsme schopni přesně tu komunikaci nějak jako specifikovat. Já jsem zatím úplně nenašla situaci, že bychom se dostali do situace, kdy chybějící pasport nám něco jako znemožnil. Museli jsme teda třeba, když tady jsme řešili na Milířích tu závodu, tak jsem v podstatě musela ty obrovský plachty nechat skenovat, aby jsme to měli aspoň trošku jako nějakým systému, aby se to dalo použít. Ale jako ze zákona stačí, asi si myslím, že i ta základní verze. Ale bylo by fajn to udělat, protože to, co máme už jako je opravdu starý. Takže jestli k tomu máte nějakou... Za mě 40 000, když to se bude nějakou dobu jako sloužit a bude to užitečný informace, že my třeba pravidelně děláme nějakou záležitost. 40 navíc rozdíl. No, když to 1000, 60 a 100 se bavíme.
jestli tam to osobu může to nehodnotit, která je třeba upravovat. Takže za mě asi bych nebyl další variant. Je to zase tak velký jako rozdíl. Jako Mercedes a Ještě někdo k tomu si nějak říct? Asi jak to možná je takový rozdíl, že klidně položit tu breší, když tam to Je to tak, tohle jenom tak se dohodnout, my samozřejmě budeme dělat rozpočtové opatření, kde si to jako navýšíme, ten rozpočet částku, takže to, ale je prostě dobře, takže já si píšu teda verze Mercedes. to bylo nějaký třeba se tím. Ještě taky pro Mercedes. Já jsem pro Ferrari. Ty vole. 120. A to je asi z mé strany všechno, takže jestli máte nějaký podněty nebo dotazy. Ještě prosím vás, jak je to s ochranným pásmem Paní na milíři? Jakulová se hlásila. Já jsem měla takovou prosbu, jestli by obec mohla psát pozvánky na zastupitelstva trochu víc konkrétní. To znamená třeba, že by tam nebylo pouze věcné břemeno, ale věcné břemeno k pozemku raz, dva, tři, břemeno XY. Ale to tam míváme, když je věcí Někdy břemeno, to tak tam je, někdy to tam není to pravidlo a bylo by dobrý, kdyby teda si to nějak. si myslím, že tam dávám celý název té třeba smlouvy o věcním břemení. Nebudu se hádat, ale jako určitě to. Opravdu je to tam jako dost obecně, takže potom člověk nemá dobrou představu o tom, co se bude projednávat a sám se nemůže rozhodnout o tom, jestli má nebo nemá přijít. Takže pokud by to bylo možné nějakým způsobem to zkonkretizovat, bylo by to vstřícný město pro. Jo, já se nebudu hádat, ale určitě se jako snažím tohle konkretizovat, když řešíme nějaký pozemek, tak aby tam byl jako napsaný v tom to číslo toho pozemku. Ale jako nebudu se hádat, ale dobře beru to jako podnět. Děkuji. Můžu dotaz, prosím vás, ohledně ochranného pásma, co je třeba na milíři vodního. Ano. No jak je to s tou solí? Nemá na to vliv. Nemá na to vliv. Takže máte Je to nějaké i- stanovisko životního prostředí, že to je v pořádku? Jezdí se takhle i Vratislavice a další ty a vlastně nemá vliv na ten pramen nebo na to ochranný pásmo. Ještě dotaz. Tady v zóně 30 se objevily tyhle čáry na křižovatkách na několik týdnů, pak se zase přemalovalo. To byl omyl. To bylo nedorozumění. To jsme se, vzešlo to z toho, že jsme se s Gábinou dlouho honili, protože jsem chtěla ty křižovatky nějakým způsobem označit, co je křižovatka a co je třeba vjezd do dvora. Protože třeba u Martina Veselýho to vypadá úplně stejně. Jo, tady u nás vlastně vjezd tady do dvora to vypadá úplně stejně a nelze poznat, co je křižovatka a co ne. Takže jsme se dlouho honili a já jsem jí říkala, ať je označí nějakým, že v tom projektu je i třeba značení všude. Říká, dobře, tak označit úplně jako malou komunikaci celou bílou nemá smysl, ale ať je vidět hranatý křižovatky. Pozor, tohle je křižovatka. Ale tohle, co bylo namalováno, neodpovídalo tomu projektu, ani asi nějaký rozumný tomu. Takže to bylo nedorozumění, pochybení, ano, které bylo uznáno posléze, že teda opravdu ne, protože v podstatě tahle čára, která tam byla namalovaná, tak značila v podstatě konec komunikace, takže to, co je zatím, v podstatě už by nebyla komunikace. Takže to bylo namalováno a zase to se prosím, dostávám se to. Když je to třeba ta čára, která odjezdu z hřiště a té komunikace, tak to znamená, že tam jako není to jako oficiální křižovatka, protože nebyla to tam všechno zpráva. To je jako tam to vlastně. Šlo o to označit vlastně, co je křižovatka, kde dávám přednost a kde nikoli. Představila jsem se to ještě malinko jinak, ale myslím, že takhle je to důležité. Stačilo. Já jsem ti teda poslal do mailu mapy a tam za panem Peržince
vždycky nahoru, jak se jde, tak tam držej les někdo. Včera jsem tam měl s moťákem a tam někdo drží les. No, dříví a volával tam všechny stromy, volával tam ty stromy, jestli tam měl nějakým velkým, jakoby, Ty, co jsou u silnice, no. Tak jsou tam jakoby znamený větve, urvaný a podle mě tam je zničená ta silnice. A kus vejš pole. Počkej, a nemyslíš, jak je spadl ten strom přímo za té zatáčce? Ten spadl? No, ale to nebylo s těžbou, ten se vlomil. To jo, ale tam jsou prostě lidi čerství, ten strom tam je uklizený v té kopě, ale tam, jak on to skládá s jedním harvestorem, nebo či to tam dále, nebo já nevím, tak tam jsou lámaný stromy a kus dál je takový políčko křídlatky. Tak jestli byste měli nějak takový, jsem nerozumím, to je... Máš jedinečnou příležitost. Postavíš kočárek, co budeš likvidovat. Ne, to je ta invazivní rastlina. Já vím, co to je. Tam kouří celý rád, ale to se nejedovatý. Ono to roste, ale ono to neroste jenom tam. Ono to roste i podél cyklostezky na křižovatku. Ono je to vysekávaný teda, ale s tím tam. To jsem neměl nějaký random. Máš to mail? Já se na to podívám. Ještě mi teda připomínáš teďka tu diskuzi, co jsme vedli před začátkem zastupitelstva. A to bylo, jak jsem vám zastupitelům posílala, v podstatě bavili jsme se o tom na minulém zastupitelstvu, že cena té komunikace k Hřbitovu, kterou máme i dotaci, kterou jsme chtěli udělat, byla poměrně výrazně vyšší, než jsme očekávali. To jsme nechali předělat od Dvořáka, který byl teda nejníž tehdy, tak jsme nechali předělat tu nabídku na ty asfalty. Tak jak bylo řečeno, že není potřeba, aby tam byly teda kostky. A ta nabídka je o nějakých asi 200 000 silnější. Jo. Čili jako dobrý, ale za mě je to pořád jako velká částka za malý kousek komunikace a 2 nebo 3 parkovací místa. Takže teď co s tím, jestli teda si nechat udělat ještě alternativní nabídky, které asi nebudou jako nižší, vzhledem k tomu, že ten Dvořák byl předtím jako nejníž, nebo jestli prostě vymyslet nějakou jinou alternativu s tím, že teda musíme myslet na to, že tam máme tu dotaci. Já jsem se bohužel nedovolala, asi je pan Maděra na dovolený, kde mi nebral telefon, takže jsem to s ním ještě jako nekonzultovala, co to znamená i vůči jako stavebnímu rozhodnutí nebo stavebnímu řízení. Ve chvíli, kdy máme povolení stavět s nějakýma podmínkama, tak když si řekneme, že tam děláme jenom štěrkovou komunikaci, takže změna stavby může být takhle výrazná, jakože cesta s parkovištěm, tak jako kde vyjme povrch z kostek na asfalt, aby se nemusel z kostek na asfalt, jo, už jo. Ale to seš o 200 000 níž, ale no, jestli jo, proti asi uvěru, to jako teď ty peníze nehodnotím, jenom čas si udělat, když jsem to oznámí včas, tak asi by s tím nemusel být problém. Takže i varianta z asfaltu na štěrk. Prosím vás, mohli byste si fakt pověřit na vodoprávní, že to nepotřebuje nějakou jinou... Prosím tě, já řeknu ti to takhle. To je komunikace 3. třídy a tu spravuje kraj. My jsme dostali zprávu, kde všechny tyhle komunikace, které se ušetřují jako solí, a to je i teda ty Bratislavice a dole ten Proseč, že životní prostředí s tím nemá námitky. Jo. Takhle to je prostě. A nejvyšší, řekněme, to je ta naše památka, celé tyhle ty oblasti, na to oni musí jako brát zřetel, proto tam je těch 200 metrů. No já vím, o čem mluvím, ale ta vyšší třída ty ochrany je zrovna ty naše přírodní památky. Jo? Tam jde o to, že když by si stavil na ty hraně směrem Proseči něco, měl bys tam jako nějakou kanalizaci nebo takové věci, tak tam se nesmí zasakovat. Aby to téma podzimníma vodama nedoteklo do Proseče. Tomu se jako vyjadřilo. Ty seš na druhé straně, ty už to nemusel dělat.
Že to rozhodí je přesně na ty hranice. Jo, chápu. Ale i tak může vydat ta státní správa zřídila, kdo má na starosti, tak ty můžou vydat k tomu prostě kladní stanovisko. To se to měli vyžádat, že jo? Na podrekční zprávě, že jo? A bylo nám řečeno, že tam jako omezení není. Další věc je, že celý Rádlo je jakoby spojený na jako vodu SVSky, jo, že prakticky všichni v té obci používají veřejnou vodu. Že teda ty studny těch lidí musí používat. A vůbec u téhle komunikace vlastně mají všichni tuhle tu vodu. Ještě, co jsme ještě... Takže já zkusím teda nechat zpracovat nějaký nabídky na předělání na ten PER. My tam máme teda podmínku od paní Bartošové, že součástí v podstatě jejího souhlasu s tím projektem je to, že se vyhrábne tam ta trubka toho svodu, že jo, která tam vede k ním na pozemek. A tam teda byla částka nějaká kolem jako 200 000 za tohle předělání tohohle, takže to tam asi budeme muset tak jako tak nechat. A protože to byla podmínka, za kterou jako souhlasila s tou stavbou. Takže za těchto podmínek bych zkusila nechat teda přepočítat a domluvit s panem Maděrou, jaký by byly další. Případně s dopravním, jestli je to možné. Ještě nějaký dotaz? Děkujeme za účast a musím zbytek léta. Uvidíme se teda 14. září.